Takže čau lidi, já jsem Koky a tuto je můj první vlog, neboli moje první video. A budeme natáčet takový videa zaostalých chlapců nebo mentálně postižených chlapců. Bydlím v Plzni, takže tak to bude jako hustý. Takže jako tam, takže tady budeme natáčet někde jako třeba tamhle za školou. Tady jako bude hustý. Tak no a takhle budeme natáčet, budeme třeba natáčet s kamarádem nějaký úplně krávoviny, úplně hrozný. No a budeme natáčet taky, budeme natáčet, tuto je teda jenom vlog, ale každý týden budeme natáčet jedno video. No takže, a jako, jestli znáte Eddieho, to je můj kamarád, a není to žádný trapák, co jsem se dočet, no, jakoby, někdo to tam napsal. Takže ať se na mě dává pozor, nebo no, proplesknu. Vidíte moji ruku? Tam ho proplesknu, mé. No, takže já nechám těch mentál. No, vlastně tuto do toho patří, no, tak no a já už budu končit, takže takže čauky lidi, ahoj.